Hej, Lenio. Hej, ošťádalka nás zabije. Co dělaj? Co dělaj? Oni mají balon u sebe? Švarcová ho má. Jí tam zazvonit, zaklepat. A co je? Ještě není zaklepat. Tam je paní Švarcová. Dobrý. Já se skopčila na nosničku. Maru, Jaký jsou dojmy? Pojď prdel. Hej, oni nikdo z nich vole není pro žádnou srandu. Oni jsou fakt nadmašní. Hej, Maru, dělej, jeďme zpátky. Neběž, už úplně nemůžu. Já už neletím. To jak naseřvala? Tak, děcka, to nebude. Ty, taky se prostě hodit slamu. Ona hodí slamu. Hej, vidla je ze země SpongeBoba. Ne. Já to vypadnu.